Poloha v oblíbené lokalitě severní terasa blízko centrálního parku s dětskými hřišti, zateplený dům, pěkné výhledy na Krušné hory. Možnost posezení na lodži, velmi dobrý stav bytu se zděnou koupelnou, vestavěné skříně vyhotovené na míru, nábytek a všechny spotřebiče v ceně bytu. To jsou hlavní přednosti tohoto bytu na prodej. Bytové jádro je zděné, koupelna a toaleta jsou odděleny, osazeny jsou posuvnými dveřmi. Do bytu se můžete rovnou nastěhovat bez nutnosti jej rekonstruovat. Mohou v něm zůstat všechny spotřebiče. V kuchyni kombinovaná lednice, myčka nádobí a mikrovlnná trouba, v koupelně automatická pračka. Možnost přenechání veškerého vybavení je bonusem navíc, osloví i případného investora, který může byt převzít a pronajmout i s vybavením. Byt doporučuji pro výbornou lokalitu, velmi dobrý stav, dostanou vás i krásné výhledy, které nebývají na sídlištích samozřejmostí.